Zdar lidi, vítám vás u nového videa. Jo, dneska si zahrajem 5 nocí u Freddyho 1. Jo, takže nebudu zdržovat, pojďme se do toho pustit. Tak, noční hlídač, Dana. Nechci ani, nevím, proč jsem tuto nabídku vůbec přijal. To byla blbost. Zasni to. Vezmi to, já to nechci slyšet. Zvedni ten telefon. Ми знаходимося зараз. Foxy. Jo, tady se lidi chodí nažrát. Záchod, tady se někdo chodí vysrát. A zavři tu hubu, nikdo nechce cítit ten výdech. A ty taky. Kam on dělá mewing. Já jsem jenom testoval, jestli dveře fungují ještě. Kámo, chtěl bych, aby na mě vyběhl Fox, abych mu tak mohl zavřít, aby narazil z těch dveří. Shit. Pomoc. Tady. Who the fuck you think you are? Get the Mě by zajímalo, co udělá jako další pohyb. Jestli mě přijde dát pusinku. Jinak je Rizzler. A to jsou chodidla. Má někdo food fetish? Tak se můžete vyfotit. Kamo, nechce se třeba ten Bonnie jako hejbnout. A to není Bonnie, to je Bonnie Blue přece. Ew, dude! What the fuck? Epstein, fuck, niggas. Otravnej. Ty vole. What the dog doing? Jak je? Dobře? No, si myslím. Takže... Tak. Nechceš mi třeba dát pusinku, když jsi tak blízko? Pojď. Není. No, Bonnie Blue. Super, bojíš. Já se tě nebojím, víš co? Tak jako, hele, jako... Jsi úplně jako... Je s tebou nuda. Ty vole, zavři to. Pro pana boha, Bonnie Blue už mi chtěla dát pusu. Pozor na to, pozor. Pomoc. Pomoc. Bonnie Blue. Kamo, mám 10%. Tak co, jak se dneska máte? Já jsem docela dobře. Why the fuck you lying? Nevím. Běžte si třeba nabít pytel. Běžte ven třeba. Běžte s nějakou holkou, víte co? Hlavně no cracking, bro. Yes. Kam šel? Yes! Dali jsme to, kamo. 6 ráno! Takže, děkuji za slednutí tohohle videa. Mějte se hezky, mějte se. Peace!